My name is Alice Pesta, and I am the author of my book, Alice Land. I'm in Alice Land, and I know that I am, 'cause all I feel is love, and all I see is love. Oh, I am in Alice Land. I am that I am. Oh, yeah. Dobrý den, dobrý večer, dobré odpoledne, ahoj. Vítám vás, milí přátelé, k našemu programu Alice Land. Já se velmi omlouvám, že jsem měla dost velkou pauzu. A je to tím, že procházím opět velkými zdravotními problémy a snažím se dostat se opět do toho level, do té vlny, kdy mi bude dobře a kdy budu mít tu energii psát a tvořit pro Alice Land. Naposledy jsme mluvili o naší mysli. Já jsem si dneska připravila tady tyhle ty dvě opičky. Tohleto je George a tady to je Maňa. A tyhle ty opičky mám už několik let vystavené vždy na očích, protože co se děje v naší mysli, my v Kanadě nebo v Americe, anglicky se to řekne monkey mind. A monkey mind znamená, že jdeme z jednoho problému do druhého, z jedné myšlenky do druhé. No, když se dostaneme do tady té situace, to vždy znamená, že jsme vlastně ztracení v našich myšlenkách. A nejen, že jsme v nich jen ztracení, ale my jim také věříme. A já, jako chronický nemocný pacient, momentálně procházím tady tou monkey mind a opravdu se snažím sklidnit se, dostat se do těch meditacích a vidět světlo na konci toho tunelu. Ještě jednou se omlouvám velmi za tu dlouhou pauzu bez omluvení, ale věřím, že v září se opět sejdeme každý druhý úterý, abychom si povykládali, jak vlastně jde život a jak s ním bojovat. Chtěla bych se s vámi podělit taky o tom, že mám naplánovanou cestu do Kanady 15. července zpět za mýma dětma, za maminkou, tatínkem a hlavně za mým výborným manželem Luboškem. Co bych vám mohla popřát do léta? Nevěřte svým mysli, zpívejte, jestli musíte, tancujte, jestli vám to pomůže, anebo se jenom vyděte projít na procházku. Tady v Čechách je velmi populární chodit na houby, takže až půjdete v tom lese, věřte, když vejdete do toho lesa, že ty houby najdete a budou to krásný kozáci, hřiby a další houby, které tady v lesech rostou. Nechci se opravdu sdělovat, s jakými problémy zdravotními momentálně procházím. A věřte mi, že jako Fénix z popela opět vzlétnu a najdu cestu, kde se budu cítit zdravá a silná a budu s vámi sdílet, jak jsem tuto cestu prošla a co mi nejvíce pomáhalo. Moji milí, drazí přátelé, kteří se na mě díváte, děkuji vám za váš čas a za vše a vaše vzkazy, které mi necháváte na Messenger nebo na mém telefoně. Uvidíme se určitě
začátkem nebo v polovině září a budeme pokračovat s tím, kde Elislan vlastně plyne. Mějte se krásně, mějte se rádi a milujte život. Život je krásný a je velmi krátký. Naschledanou a za pár měsíců opět naviděnou. Ahoj.